Hezký pátek, posloucháte podcast Malostranské besedění z Malostranské besedy. Od mikrofonu vás zdraví Martin Vodehnal a David Pešek Dvořák. Ahoj Davide. Ahoj Martine, ahoj všichni. Dnes jsme si pozvali herečku a zpěvačku, návštěvníku Malostranské besedy známou především z pravidelných koncertů s názvem Podsta Zuzany Navarové, kde zpívá písně této zpěvačky společně s Máriem Bihárym a s kapelou Markétu Budešovou. Ahoj Markéto. Ahoj, ahoj. Ahoj Markéto. Děkuju za pozvání. Děkujeme, že jsi přišla. Jak se ti daří? Taková velká otázka hnedka na začátek. Jo, já se snažím a dělám všechno pro to, aby se mi dařilo dobře. Má to občas takový výkyvy, ale vesměs myslím, že se snažím a daří se mi se mít dobře. To jsme rádi. A co teď od doby zamrzlé kultury děláš? Co tě naplňuje, živí a podobně? Tak ze mě je teďka paní učitelka v mateřské školce. No, to jsem úplně odskočila od své profese, i když vlastně ani zas tak ne, ty herci jsou někdy jako děti, a takže s těma dětma vlastně to je tak na stejno. A teď jsem zrovna momentálně i zahradník, protože školky jsou zavřený taky a my sice jedeme online s dětma, ale v mezičase třeba krmím koně každý ráno a rabeme zahradu. Teď jsem se učila stříhat stromy a no, je to takový pestrý. Můžu se zeptat, jak jedete s dětma v mateřské školce online, protože mám čtyřletou dceru. To si nedovedu představit, nebo si to představu a je to zběsilý teda. Jde to. Já vždycky, my to máme jako na 3/4 hodiny s úplně malýma dětma, teda třeba i na půl, když jako cítím, že už to není ono. Ale je to tak, že po té 3/4 hodině jsem splavená, jako když z jeviště slezu po 2 hodinách. Jo, je to, člověk musí fakt makat, vnímat, jestli jako je drží, a když je nedrží, tak hnedka je tam dát, chce to dobrou přípravu, takže hnedka tam jako dát něco dalšího, co je jako přitáhne tu pozornost zase. No, pořád se učíme, ale funguje to, ku podivu, opravdu to funguje. A udrží si takové děti vlastně jako tu 3/4 hodiny, tu jo, pozornost? Udrží. Ty větší děti máme na 3 skupiny, protože u nás ta školka je malá, takže tam ty děti normálně jsou dohromady, ale od těch jako řekněme 4,5–5 úplně v pohodě. Samozřejmě, jako je to i podle povah, jo, to zase nebudu říkat, že úplně všichni. A ty malinký, ty malý, tam je to takový divočejší, ale jako podivu teda, jo, no. No tak držím jako palce, mezi tím tam skáčou po jedné noze a běžejí do kuchyně a tak, ale jo, ale furt vědí, co se děje a vždycky se tak v průběhu jako zapojí. Vždycky tam někdo s náma napojený je, několik dětí je, takže to je dobrý. No to je bohulibá činnost. Děkujeme, že se takhle věnuješ dětem, protože my rodiče opravdu už jsme z toho trošku na nervy. Já miluju, děti jsou super. Jo, jsou, je to krásný. Do tohohle jsi naskočila až vlastně jako v tomhle tom covidovém období, nebo je to nějaká tvoje profese a už máš zkušenost dřívejška? Ne, já jsem hrála spoustu let divadlo pro děti. Je pravda, že jsem teda po herecké škole šla na Karlovku na předškolní pedagogiku, že jsem si říkala, že na herectví asi, že jsem na něj tak trošku zanevřela chvíli. No, ale nedodělala jsem tu školu, takže teď se to ke mně tak jako vrátilo jako bumerang. No, je to sranda, jak to ten život nosí. No, když si to takhle nakousla. Pochází z Orlických hor, z Rokytnice, z lyžování. No, teď to bude velká ostuda. Já pocházím z Rokytnice, lyžovala jsem od malička dokonce. Rodiče měli penzion a lyžařský vlek v Rokytnici a já jsem na těch lyžích podle mě nestála třeba od 19. No, to se fakt stalo. A zvlášť ta zima krásná se sněhem. Byla skvělá, no. Ale nestála jsem na těch lyžích. Ale já doufám, že se k tomu vrátím. Když já mám teda ještě o něco radši běžky, protože nemusím stát ve frontě a jsem tam ty Orlické hory, ty přejezdy jsem milovala. Člověk je prostě má volnost, má jako svobodu a ty běžky jsou mi jako bližší. Ale na těch už jsem taky pár let nestála teda. To musím dohnat. No a přes Žamberk, co tě táhlo do Prahy? Přes Žamberk, jo, tam jsem dělala Gympl a vzniklo to tak, že ve škole jsme dostali nějaký úkol něco zahrát, jako právě na Gymplu, a mně přišlo hrozně pěkný, že protože jsme to pak hráli pro celou školu, že za mnou někdo furt chodil a říkal, to bylo skvělý, ty jsi byla dobrá. Říkám, to je dobrý, já asi chci být herec. Takhle opravdu jako přízemně to začalo. No a pak si mě tam vyhmátla paní učitelka na dramaťák a už se to tak nějak jako vezlo, že jsem zjistila, že vlastně to nebylo podložené nějakým, jako že bych si řekla, chci být jak někdo, nebo chci hrát někde. Já jsem prostě toužila jako to dělat. A toužila jsem jako hrát, no, tak jsem šla prostě studovat herectví nakonec. A herectví jsi studovala kde, v Praze? Na Damu jsem se nedostala. A pak už mi řekli, že se nahlásím, že jsem stará. Tak jsem šla na vyšší odbornou školu hereckou. Michle. No. Co jsi měla za pedagogy, jestli se můžeme takhle? Já jsem měla úžasnou Emu Černou, ta byla fantastická, to byla stará herecká škola ještě od pana Lukavského a mně se moc líbil její přístup, jak nás učila takovou vlastně etiku,
a která myslím, že je dost potřeba i obzvlášť možná dneska, nevím. Mám někdy ten pocit slušnost a do toho poctivost k tomu řemeslu. Jako byla úžasná, obdivuhodná žena. A potom Miroslav Pokorný, ten nám režíroval inscenace. No, když jste začali takhle pěkně z té historie, začala si teda studovat v Praze, jak to bylo potom dál, co nějaký první angažmá a podobně? Já jsem v angažmá nikdy nebyla. Já jsem měla po škole jít do Klicperáku, do Hradce. A tam to tak zvláštně vlastně, tam to bylo hrozně zvláštní. Já když jsem měla jít podepsat smlouvu a volala jsem panu řediteli, že teda kdy mám přijet podepsat, tak zrovna ten den mu zemřel tatínek. Tak mě poprosil, jestli bych mu zavolala druhý den. Mně to bylo blbý, tak jsem mu zavolala až asi za víc dnů. A když jsem mu zavolala, tak se mi omlouval, že už to se mnou nemůže podepsat, že ho odvolali. A takže vlastně já jsem s tím počítala, tak jsem tak zůstala bezprizorní. A mnohokrát jsem jako přemýšlela, protože já jsem do Hradce chtěla, protože jsem na Klicperáku vyrostla. Ale přemýšlela jsem jako mnohokrát, jako proč se to přehodilo. No a pak mě ta odpověď došla, byla jednoduchá, no, protože já bych jako nespívala, kdybych odešla. A vlastně tím, že jsem tady zůstala a s Petrou Bílkovou, se kterou hraju, to o tom si možná ještě popovídáme, skvělou pianistkou, tak jsme mohli jako prohloubit náš vztah a navázat a začít dělat koncerty. A vlastně se mi objevila tahle druhá část mého života, která mě nenapadla nikdy, že bych dělala. Jako nikdy. To mě nenapadlo. No tak jsme u toho zpěvu. Malostranská beseda. Sedíme v Malostranské besedě. Jak jsi se dostala k Malostranské besedě, když jsi tu byla poprvé a nějaký zážitek? Já mám strašně špatnou paměť. Je to už hodně let, je to už dlouho, když jsem tady hrála poprvé. Co teda mám s Malostranskou besedou jako spojený, a to není proto, že tady teďka sedíme, ale my jsme hráli v průběhu té spousty let, co už jako hrajeme jako všude možně v Praze. A i na krásných místech, jako Jazz Dog a tak. Ale prostě Malostranská beseda je, já tady jsem úplně nejradši. A jsem vlastně hrozně šťastná, že to dopadlo tak, že s tou poctou Zuzaně Navarový, že tady jsme pravidelně, protože to je jako radost, je to radost tady hrát, to místo je krásný, ale hlavně i tady jsou skvělí lidi a tím chci jako poděkovat, protože to není samozřejmost, právě tím, že říkám, jak už jsem ledas co jako si vyzkoušela, tak to, že se s někým jedná hezky, mile, rychle a je to všechno tak fajn, vždycky příjemný, tak za to chci poděkovat, protože to se mi tady vždycky jako teďka od toho znovuotevření, od této jako éry děje a je to skvělý. Takže děkuji. Moc rádi. No my děkujeme. Děkujeme. A Markéto, vlastně ty jsi tady s tím pořadem Pocta Zuzany Navarový. Kdy tě poprvé oslovila tvorba Zuzany Navarový? No to bylo tak nějaký, něco jsem samozřejmě poslouchávala už jako na Gimplu, ale tam ještě moc ne, tam já jsem spíš byla furt u koní a já jsem hudbu moc neřešila, neposlouchala vlastně zas tak moc. Takže na herecký škole. A tam jsem se s ní potkala víc a jak mě chytla, tak už mě nepustila. Takže já jsem si její písničky brávala i do šanzonových večerů. No a to jsem netušila, že pak ještě takhle budou celý večery z jejich písní. To se přihodilo. A kontakt s Máriem Bihárim? Kontakt s Máriem, tak to bylo, myslím, že v Mikulově na Moravě. My jsme tam hráli šanzony s Petrou. A přes Renču Královou, taková produkční skvělá, tak ta tam právě zařizovala i koncert Mária Biháriho. A my jsme věděli, že budeme hrát po něm, tak jsme byli strašně nervní a přijeli jsme tam. Jo, ještě Petra vezla klávesy a jeli jsme dřív, protože nějak se jim něco přihodilo, jestli zapomněli či něco, takže ještě jim půjčovala klávesy. No a pak jsme strašně doufali, že ten Mário odejde jako pryč a on se sednul do první řady. A já jsem byla hrozně, to si pamatuju, že jsem byla strašně nervózní. No ale on byl bezvadnej a povedal, tleskal a volal, to je skvělý, ještě pojďte holky, ještě pojďte. Takže my jsme furt teda šli, protože i ta Renča nás prodělala, jo, hrajte, hrajte, pak jsme zjistili, že chudá kapela, co měla jít po nás, že jsme přetáhli 3/4 hodiny. No a pak samozřejmě se popíjelo, protože Mikulov. Já jsem tam hnedka ho prosila, jestli by mi na akordeon nezahrál Lajlátov. No, ale to jsme ještě furt nic neplánovali, ale odsud jsme se znali. Pak jsme se párkrát potkali na společných akcích, kde jsme hráli, ale to nás ještě nenapadlo vůbec. Naplánovat a napadlo? To vlastně nenapadlo vůbec nás, to napadlo mýho kamaráda, který má studio Paměť, tady takový malý divadýlko, a který mě jako zná léta. A věděl, že nějaký Zuzky písničky zpívám a volal mi, že jestli bychom tam nechtěli udělat poctu Zuzaně Navarový, že tam dělají právě pocty Ray Charlesovi a různým jako zesnulým zpěvákům skvělým. A já jsem říkala, no to je skvělý nápad a právě jsem říkala, tyjo, ale to já teda bych tam chtěla toho Mária.
No, tak jsem zavolala tenkrát Máriovi, ne, že bychom byli jako přátelé, už jsme se trochu znali, tak jsem doufala, že mě nevyhodí. No a Mário řekl, že jo. My jsme si mysleli, že uděláme jeden koncert a tím to vlastně jako zase skončí. A pak byly odezvy takové, že byly další koncerty, ale vlastně až trošku za nějakou dobu, protože pro Mária je to hodně osobní věc, tak dlouho jako vlastně řešil, jestli to jako může dělat z nějakého jako morálního hlediska, ale pak když vlastně měl odezvu od těch lidí, jak jim ta hudba chybí, jak jsou šťastní, že jasně můžou si pustit, a to je samozřejmě nenahraditelný, ty nahrávky, ale zase je ještě jiná energie, když ty písničky člověk slyší jako naživo, byť teda jako bohužel s jiným interpretem. No a takže vlastně potom teda jsme se rozhodli, že budeme pokračovat a to se furt děje, když to jde. Je dobře, že jste se rozhodli pokračovat. Já mám taky radost. Jo, já to taky. Miluju, já to miluju a my se máme rádi, je to hrozně fajn. Je to bezva. Je to znát na těch koncertech ta energie, jako že jste dohromady a je to krásný. Loni jsme vlastně taky s váma udělali koncert na Střeláku, nebo to bylo předloni? Loni, ano. Že? Minulý rok to byl úplně rok. První zahajovací koncert, který jsme mohli odehrát vlastně v tom posunutém začátku té sezóny. No, to bylo hezký. Já hraju ráda venku. No, já doufám, že se nám podaří letos taky zase Střelák nakopnout a že někdy od poloviny dubna tam budeme působit a byli bychom rádi, kdybychom vás mohli pozvat. A to my strašně rádi přijdeme. A já si troufám mluvit za všechny v tuhle chvíli. To je dobře. To my budeme taky moc rádi, to je jasný. Já jsem se chtěl ještě zeptat ohledně právě hraní tady v Malostranské besedě. Ty koncerty v poslední době bývají vždycky vyprodaný a pravidelně je tady děláme. Jaký byl ten vývoj tady toho? Kolik chodilo lidí, kde jste hrávali předtím a jak jste pak vlastně přišli sem? Tak začali jsme ve studiu Paměť, jak jsem říkala, a vývoj byl právě ten, že na ten první koncert mi kamarád říkal, že to spustili a vlastně během pár minut to pak kleklo, protože se tolik nějak klikalo, já tomu nerozumím, že prostě nějak, no bylo to hned jako pryč a ty lístky, ale jakože během pár minut. No, to jsme byli překvapení, to jsme jako nečekali a vlastně já to považuji za obrovský dar, protože vím, že to je ta jako neuvěřitelná tvorba té Zuzky a proto jako s velkou pokorou jako děkuju jí tam nahoru, protože vím, že ty sály plní její krásná hudba. No a tak se to vlastně dělo víceméně, tak ne úplně vždycky, byly i koncerty někdy, jako kdy nebylo úplně jako třeba plno, asi jo, nějaký určitě byly. A pak jsme, protože právě tam se vešlo málo lidí, tak jsme se domluvili, že já jsem zpívala šanzony u starý paní v Jazz klubu, tak jsme se domluvili, že půjdeme tam, tak tam jsme chvilku byli, ale protože tenhle večer dělá víc part, víc kapel, tam jsme se sešli tehdy, tuším, že tři, tak jsme si říkali, tak to je blbý, to je takový jako, že tam hodněkrát do měsíce prostě je vlastně něco podobného, tak jsem ti zavolala podle mě, nebo ne. Já jsem tady totiž zpívala šanzony. Já myslím, že to ještě řešil předtím můj kolega Martin Královský. Jo, Královský. Ano, jo, jo, tak to už jsme tady dlouho. No, jasně. No, je to tak. Jo. A já jsem se vlastně s ním znala, protože tady jsme hráli právě párkrát šanzony. Takže takhle jsme se... A já jsem právě věděla, že tady mi je dobře, když jsem přemýšlela, jako kam bych ráda, tak to takhle hezky vyšlo. Jo, dopadlo to vlastně tak, že tady v Malostranské besedě, kde Zuzana Navarová hrávala dlouhý roky, jste v roce 2019 uskutečnili i vzpomínkový koncert k jejím nedožitým 60. narozeninám i se skupinou Koa a vlastně s těma interpretama, který v té kapele hráli v tom jejím posledním složení. Jak vzpomínáš tady na tu událost a jak vlastně došlo k tomuhle spojení? No, to jsou přesně takové ty věci, které člověk jako v životě nevymyslí, které se mě tak vždycky pak přihodí. Já jsem věděla, že bych jako chtěla udělat nějaký výjimečný koncert a můj původní nápad byl, já jsem chtěla, kdyby se na jevišti sešli všichni lidi, kteří nějak byli s ní výrazně spjatý, s tou, jako třeba i jako Neres, Raduza, nebo prostě jako lidi, který ovlivňovala nebo který ovlivnili i ty kapely, kterýma prošla. No to se ukázalo jako úplně nereální, samozřejmě tolik lidí v jednom dní, v jednom místě dát dokupy. No a takže pak vlastně postupně z toho vycházelo, že teda pojďme zkusit aspoň Kou. A tak jsem poprosila Mária, protože já jsem kluky neznala. A Mário kluky obvolal. A to já jsem hlavně vůbec nevěděla, že se tak hrozně dlouho neviděli. A já mám pocit, že říkali po 10 letech. 2010 bylo nějaký jejich poslední vystoupení. No, že skoro po 10 letech spolu kluci vlastně jako hráli. A to jsem se dozvěděla tady. A to byly takový návaly, jako já jsem se nemohla rozdojímat, protože jo, a já jsem taky samozřejmě neplánovala vůbec, že bych s nima zpívala, to teda ani náhodou, protože to jsou všechno, včetně Mária, vynikající muzikanti a
já jsem myslela, že Mario bude pěkně zpívat a kluci budou jako hrát a Mario mě oznámil prostě, že neexistuje, že jako tam musí padnout i nějaký písničky, teda, kde bych jako zpívala já. No, takže to byla velká tréma. Ale kluci byli moc fajn a oni viděli vzadu, jak jsou strašně nervózní a tak za mnou tak chodili. A mě poklepávali a Frantaraba mi říká, prosím tě, to bude v pohodě, hele, vyprdni se na trému a jen si to užij, to je jediný, na čem záleží, pojď si to užít. A takže nakonec se to fakt stalo, se vylezlo na jeviště a vlastně podle mě, jako co se stalo, my jsme nestihli zkoušet, my jsme se tady naťukli akorát začátky několika písniček, protože něco se transponovalo, takže vlastně, když se to rozbalilo, když už tady byli lidi, tak to byl úplně, mě úplně vstala husí kůže, protože já jsem nikdy na koncertě Zuzky Mlynárové nebyla. Já jsem nikdy to neslyšela naživo. A teďka to, co notoricky znám z toho CDčka, se jako rozeznělo. A to jsem teda fakt se musela držet, abych se nerozbrečela, protože bych nemohla zpívat. A takhle mě, takhle jsem měla husinu. A pak teda jenom jsem se soustředila na to, co je teď a tady. A pak, až když jsem si pouštěla záznam, tak mi podle mě teprve došlo, jak úplně výjimečný a obrovský krásný to pro mě bylo. Takže to byl nádherný večer. No. Tak to je super, to je krásný, že jsi to takhle užila. Jak z toho máme radost, když to takhle vyprávíš, protože si to pamatujeme s Martinem, jaký to bylo z našeho pohledu, takže teď to slyšíme z tvého pohledu. Já doufám, že se to moc neliší. Neliší, bylo to krásný. Že jste si to užili i vy. To by bylo blbý, kdyby se to užili jenom interpret. Nebylo. I to je důležitý. I to je důležitý, to je energie. A jo, to se většinou přenese, to je energie pravda. Plyne, kam ji člověk kine. Tak to má být. A já se zeptám, Marketo, vlastně na další tvoje projekty. Už jsi tady zmínila Petru Bílkovou. Mm-hmm. Povyprávěj nám ještě. Jak jo. Jste se vlastně, nebo ty už si natukla, to se znám. To je absolutně pro mě osudový setkání. Peťa taky studovala vyšší odbornou školu hereckou a byla teda výš než já, takže na škole jsme se vlastně jako moc nepotkávali, věděli jsme tak o sobě a ona začala potom korepetovat na našem zpěvu, tak tam jsme se tak jako trošku, jakože jsme se znali, ale z těch hodin jenom. No a já po škole už nevím, jak mě to napadlo. My jsme měli totiž ve škole takový jako volitelný předmět interpretace šanzonu. A já jsem tam chodila, pak jsme zpívali v Samoské literární kavárně jako Sdružení dobrovolných šanzoniérů, kde tak různě byli lidi, co prošli ať už tou školou a tím kurzem, nebo prostě pak už i z konzervatoře a tak různě. No a pak mě takhle jako kamarádi začali štengrovat. No, já se přiznám, bylo to v hospodě. A říká mi kamarád, jsi jako nemůžu udělat svůj koncert? Říkám, si teda jako umím udělat svůj koncert. A on, no tak dělej, tak předvěď, ne, tak já půjdu na tvůj koncert. No a nechala jsem se vyštengrovat a takže jsem tenkrát dala dohromady takovou partu lidí. No a zase tak byly nějaký ohlasy, že já jsem myslela jeden, no tak pak byly dva. A pak teda jsem říkala Pétě, jestli bychom nějak nenaskoušeli repertoár, že vlastně ty šanzony bych chtěla dělat. A no, ty brďo, od takového 27-28 roku už spolu táhnem tuhle hezkou káru a je to jako nádhera, protože Peťa nejenže je úžasná pianistka, ona je fantastický člověk. Já ji prostě miluju, to je tak jako dobrý člověk, je mi velkým přítelem a do toho všeho ještě, když se mnou hraje, tak ona tvoří se mnou ty písničky, což u těch šanzonů obzvlášť jako je důležitý, že ona vypráví se mnou, prostě půlku toho příběhu nese ona a cítí a samozřejmě ona už je zvyklá za ty roky, ona přesně pozná, protože mi se to stává docela často, že zapomínám texty a ona už je jako opravdu tak jako by na mě napojená, že ona přesně pozná, jestli jsem si jako vzpomněla, tu sloku jako zařadím ještě, nebo jestli úplně přeskočím, nebo jestli úplně písnička končí, protože jsem si nespomněla na vůbec nic, jako je to skvělý s ní pracovat, je to, ona mě vždycky jak loví, jak rybář, no, je to krásný a hlavně s ní je taky obrovská sranda, takže ty zájezdy, ještě potažmo, když jsou teda v kombinaci s Máriem, tak to je, to mě bolí jako břicho ještě pak 3 dny po zájezdu, protože to stojí za to, no, to stojí za to. Ale plyne z toho teda, otevřete nám hospody, ať můžou vznikat nový projekty, jo? No, vlastně dost často a dost nápadů vzniklo takhle, co si budeme povídat, no. Jo, je to tak, tak známe to i tady z Besedy z baru, známe to ještě z Blues Clepa, že jo, kde se taky takhle si setkávají muzikanti a vznikalo spousta nových projektů, no, tady na baru, no už aby jsme byli otevřeni. No, jasně, no, je to podhoubí prostě. Já vám musím říct, vy to nevidíte, ale já mám točené pivo. Já jsem se o tom musela podělit, protože to je taková vzácnost. Tak je to Plzeň, je to čepované pivo. Já v tom neznám rozdíl. Já totiž nejsem ani pivař. Já taky ne, já musím říct. Mám takovou radost, že i když jsem nepivař, tak jsem teď nadšená z piva, no. Tak to, že jsme u tý hospody. Jsme rádi. Náš výčepák dole z pivnice vždycky říkal, že se točí tramvaje na Koneční. Tak to už si budu pamatovat, snad doufám. Jo, musíme, jsme Malostranská Beseda. Jo, to musí mít nějakou štábní kulturu. Ano, jasně, ten slovník dodržoval. Chápu, pardon, a napiju se čepovaného piva. Ať chutná točený. V
Přišla jsi do Malostranské besedy někdy na nějaký koncert? To jo, ale teď budeš chtít vědět, na jaký vy. Byla jsem tady jako mnohokrát. To jako vím, proto já si pamatuju, jak dole pařím. Byla jsem určitě na Bachtale a Psa, na kapele, jako, co má Mario. Byla jsem tady, tak to nevím, jestli se počítá, když bylo 10 let od znovu otevření besedy. Počítá, byla tady. Jo, byla. Já jsem teda i zároveň zpívala, ale celý jsem pak stála zepředu a koukala, poslouchala. Jako na víc věcech, ale kluci, já s tou pamětí se přiznám, to je se mnou špatenka. Pořádku, ale my před sebou máme pro jistotu papír, víš, jako to, tak, aby jsme si mohli přečíst nějaký poznámky, takže víme, co to je. No a přesuneme se, co divadelní role a seriálové role. Tak ve filmech a v seriálech zatím, já tomu říkám štěkám, že to jsou takový ty malý věci. Já toužím teda po, jako mám fakt sen. Já miluju pohádky. A taky od malečka jezdím na koni. A já bych si strašně přála, aby se mi to jako spojilo dohromady. To bych si jako přála. Třeba nějakou zlou paní, co jezdí na koni, nevím. Pohádka o zlé paní, co jezdí na koni, kdyby byla. Čekal jsem princeznu, že řekne. No, tak na tu už, co si budeme povídat. Pokud se podíváte na Markéty Facebook, tak uvidíte určitě spoustu fotek, kde na koni seš a máš různý šaty a třeba i luky a podobné věci. Jo. Vypadá to, jako kdybys už nějakou takovouhle věc vlastně dělala. Jo, to je pravda, ale třeba teďka ty poslední fotky, tak to, protože já jezdím na LARPy, to zase takový ještě odvětví. No a kamarádky, který šijou kostýmy právě, tak chtěli nafotit fotky, aby udělali si promo Zrsky v kostce. No a vymysleli nádherný focení jako s frýským prostě hřebcem. No jako to bylo boží. Takže já jsem tam ano v kostýmu na frýským hřebci a měli jsme tam taky dravý ptáky a československý vlčáky a miluju vlky. A tak to bylo hezký. No. K LARPům jsi se dostala jak? To jsem si taky vypřála, no. To se mi taky přihodilo. Já jsem přijela do Prahy, jako úplně, já jsem tady opravdu neznala ani nohu a bylo to pro mě teda, dlouho jsem se srovnávala s Prahou. No a takhle jsem vídala na ulici zvláštní lidi, kteří chodí ve zvláštních jako oblečeních a přesně nesou si třeba meč nebo tak. A mě od malička nejen, že teda bavilo jezdit na koni a tak, ale milovala jsem jako hrady, středověký, všechno, romány, knihy, fakta, všechno. No a tak jsem si říkala, ty lidi, někde se něco děje, nevím co, ale někde se něco jako děje. A dokonce jsem jednou pronásledovala jednoho pána s tím mečem. Ale opravdu jsem odjela úplně na druhý konec Prahy, protože než jsem chtěla, že jsem se furt odvažovala, že se ho zeptám, jako kam jede, nebo to, jako co se kde děje. No, neodvážila. Ale potom, když jsem právě dělala ty přijímačky na Karlovou univerzitu, kde bylo jako hromada lidí, tam byly prostě. No, myslím, že nepřeháním, když řeknu fakt několik stovek. Tak si představte, se tam povídám s holkou. A jak jsme tam dlouho, tak jsme si povídali o Leda s Čems. A já jí vyprávím tohle i mimochodem. A ona se tak podívá a říká, co děláš o víkendu? A já říkám, no asi nic. Ona, tak se zabala, ti počím kostým a jdeme na bitvu. Na dřevárnu, jako ne na železo, na dřevárnu. Tam se mlátíme dřevěnýma mečema a zbraněma. No a takhle já jsem jdela teda na svoji první bitvu. A pak jsem se potom později dostala k LARPům. No. A teďka už na bitvě už jsem stará, už jako jezdit domlácená jak žito a nevyspat se týden, to už se přiznám, že na mě není. Tak teďka ty LARPy už jenom. No, to je krásná zábava. Je úplně skvělá. Krásný únik. No, a hlavně člověk zažije spoustu neuvěřitelných věcí, které by někdy i díky bohu jako nemá možnost zažít. Věc jedna a věc druhá, ano přesně, vypne hlavu od svý reality, což je taky super. A věc třetí, zažije místa třeba úplně, který nemá možnost, já nevím, třeba je pronátej hrad a tam nikdo z mudlů nemůže, jsme tam jenom my od pátka do neděle a žijem ve středověku, vaří se tam středověký jídlo, je tam středověký nábytek, středověký kostýmy a prostě jako blíž se tomu středověku člověk se ho nemůže jako dotknout. No a nebo třeba taky LARP Legie, tak ten je o československých legionářích v Rusku a vychází to opravdu z reálných pramenu. A třeba já se přiznám, a to mám maturitu z dějáku, a táta je původně jako dějepisář, tak já jsem toho třeba jako teda o legionářích a o legiích moc nevěděla. A vlastně na základě tohohle LARPu, kdy přijedete fakt úplně pod tak silným obrovským zážitkem, navíc už dopředu nějaký informace dostanete, tak samozřejmě jsem šla a prostě si to načetla, protože to vás tak jako vtáhne. A to je jako další bonus, který, že já jsem se dozvěděla spoustu věcí, spoustu z různých oblastí, o kterých jsem prostě nic nevěděla. Díky LARPu. No. Díky LARPům a tvojí zálibě v nějakém tom fantasy světě se dostala i k takový zvláštní věci, jako je naspívání písničky v elfím jazyce. Jo. Jak vzniklo tohle a o čem ta písnička vlastně vůbec je? To byla taková zvláštní taky akce. Kamarádi právě hodně, co dělají LARPy,
natočili už svůj druhý film. Mimochodem ty filmy jsou, jako se říká, amatérský, ale není amatérský film jako amatérský. Jako myslím, že to dělají fakt na velmi slušný úrovni. Natočili Horn of Gondor, teďka krátký film, a režisér si asi tak jako týden před premiérou řekl, že by fakt chtěl do titulků mít píseň v elfském jazyce. A opravdu našel člověka, který mu napsal slova, člověka, který je ovládá elfštinu, toto byla zrovna kvenýština, to čtu správně kvenýština, protože jsou ještě různý druhy elfského jazyka samozřejmě, to všichni víme. No a... Já už ano. A takže jako opravdu jako klučinu, který to jako přeložil, opravdu reálně přeložil to, co teda napsala slečna jako původní text v češtině to. No, další chlapík to nádherně jako zhudebnil. Já jsem vběhla do studia, tam jsem to naspívala a opravdu za týden to běželo v Lucerně na premiéře. Já jsem si to tam zaspívala ještě naživo, což byl taky krásný zážitek. A takhle se to přihodilo. A pamatuješ si to ještě? Že bys nám malou ukázku? Přiznám se, že teď já mám totiž v hlavě čerstvě, já jsem totiž ještě předtím, asi současně s tím, dělala písničku z Gladiátora, zas na noc filmové hudby. A ta je ve smyšleném jazyce pro změnu. Takže teď momentálně v mý hlavě jako usazený Gladiátor. Jasně. Už dva dny nad tím přemýšlím, tak teď Gladiátor. No. Tak příští setkání já tě poprosím, protože by mě to hrozně zajímalo. Jo, já si možná... Počkej. Stelen kiel ochtar a pavel kachastar orkarimbe Voronderer nerien kveho formena anjane chjarmildo oma. A teď nevím vůbec už. Super. No je to, nevím, náhodný. Já jsem to četla, já jsem to ani neuměla, takže ten, co mě tak jako opravdu utkvilo v té hlavě, no. Tak zpívám takhle v náhodných jazycích. Komu se to poštěstí, to je rozhodně zajímavá věc. No a utekli jsme od té tvojí filmové a divadelní tvorby. Říkala si, že máš ten svůj sen zahrát si nějakou ženu na koních a podobně. Utekli jsme od toho, tak zkus nám to popsat. Můžu jenom. Proč jsi říkala zlou ženu? Protože za prvý ty jsou zábavnější. Věc jedna a věc druhá, vím, jak vypadám. Já myslím, že úplně... No, já nemám úplně vizáž jako kladný hrdinky, si myslím. Hele, pro nás jo, protože my jsme si uvědomili s Martinem, že vlastně my jsme tady neměli ještě žádnou ženu. My jsme tady měli furt muže a my jsme se na tebe hrozně těšili, že přijde krásná žena, což přišla krásná Děkuju. Žena, takže prosím nepodceňovat se. Jo, takže, ne, to já jsem neřekla. Takže nemohla bys být vlastně, nemohla bys být jako proč zlá žena. Protože to je prostě zábavnější. No. Já jsem vždycky hrála takový, tak dobře, tak nemusí být zlá, může být třeba náročná, prostě charakterní, třeba v divadle tomu říkáme charakterní jako role, ty hodný, no. Jo, zahraju to taky, že jsem to párkrát teda dělala v záskoku. Nikdo mi to nedal jako hnedka na začátku. Dobře, tak nemusí být zlá, ale zajímavá. Dobře, dobře. Pardon za tu vsuvku. Ne, v pohodě. Jo, a ty ses mě na něco ptal. No. Jo, ptal jsem se, no, jaký ty role to byly a kde. Říkala jsi, že jsou to štěky. Jo, takhle. No, tak to bylo jako fakt všude možně různě. Z toho všeho teda vlastně, já bych si kolikrát už ani nevzpomněla jako v čem všem, ale třeba co si jako vybavuju. A to jsme zpátky u té pokory, jak jsem mluvila, co nás učila ta Emma. Tak třeba jedna úplně z prvních věcí, fakt jako první nebo druhá, tak jsem točila s panem Smyčkem. A na to teda ráda vzpomínám, protože od té doby jsem točila se spolu, a nechci říct, i potkala jsem další jako fajn režiséry, to jo. Ale tohle opravdu na to ráda vzpomínám. Protože samozřejmě já tam byla vyklepaná ještě na škole úplný trdlo. A tenhle pán jako přišel, představil jsem. Teď tam byl samozřejmě chaos, teď jako tamhle kamera nejde něco. A on opravdu přišel. Představil se mi, já jsem se mu představila a poptal se mi na pár věcí. A já jsem tam byla pár dní a on se opravdu každý den našel chvíli, aby se jako zastavil. A třeba jsem i obdivovala, protože já mám strašně špatnou paměť na jména. A i kdyby on se zeptal někoho venku, než vešel do karavanu, tak ale opravdu vešel a promluvil na mě a říká, Markéto, a to jsem se chtěl zeptat. A to je jako prostě hezký, protože bohužel se potkávám třeba i s tím, že stalo se mi to poměrně nedávno, že jste na place a vlastně vůbec ani netušíte, jako vůbec netušíte, kdo je režisér. Mluví na vás různý lidi, jakože někde něco potřebujou a vy jste jako zmatený, nejistý, nemáte informace. A byť je to jasně takováhle malá role, tak mě to jako uklidní jako herce. A hlavně i ten pocit toho
jsi můj partner. Jo, jako, a to třeba, teďka mi zrovna říkala kolegyně, herečka, že ta točila s Agněškou Holland a úplně stejný přístup. Taky tam měla jenom malou roli a říkala, ale prostě tahle paní jako přišla, ta se mi jako představila, poděkovala mi, že hrajou v jejím filmu, úplně přesně mi řekla, co si představuje, byť to teda byla jako malá věc, ale řekla přesně svoji představu. Ona říká, já jsem najednou věděla přesně, co mám dělat, to krásný. No, tak to má podle mě být, jakože pokora. Jo, to jsou hezký zkušenosti. No. Takže to pan Smyček, parádní, krásný. No a to je vlastně vtipný, pardon, já jsem si udělala oslý můstek, že to mě teďka došlo, že mě v divadle režíroval syn pana Smyčka, Péťa Smyček, takže vlastně takhle ještě jsme se jako potkali. No a vlastně podědil, je perfektní. A co to bylo za inscenaci a role? Byla to inscenace Přelíčení od Petra Weisse, což je dokumentární drama, se kterým jsem se do té doby a od té doby vlastně už nepotkala. A byla to úžasná spolupráce, byla to taková jako alternativní scéna. V takovém sklepním divadle jsme to dělali v H2O, ale byla to nádherná práce. Ta hra je sestavená z reálných výpovědí, které proběhly u frankfurtského procesu. Takže to nejsou žádné vymyšlené repliky, prostě to jsou opravdu reální věci, které tam reálně jako padaly. Je to teda obrovský obsáhlý, my jsme to měli jako velmi, velmi jako seškrtaný. A my jsme si ještě k tomu udělali výlet, aby jsme, protože nás v tom hrálo snad 12, nebo jako hodně nás tam bylo, aby jsme tak jako měli společné nějaké naladění a tak opravdu jsme to brali z gruntu. Tak jsme vyjeli tady jako z Prahy, z Bubnů a do Terezína, do Krakova, do Osvětimi a prostě opravdu celá ta skupina takhle dohromady. No a pak se hrálo a to bych mohla brát spousta krásných a velmi teda jako i náročných zážitků. Krásná věc a děkuju Péťovi za tu příležitost, to bylo hezký. No až skončí tady ta šílená doba, co máš v plánu? Plánuješ? Tahle doba mě naučila nic moc neplánovat, protože druhý den je všechno jinak. Ale určitě mi chybí divadlo, dlouho jsem nic nedělala a teď mám takovej, dlouho jsem měla v hlavě projekt Krvavou svatbu o Dolorky. Miluju tu hru a dlouho jsem nevěděla, kdo by měl dělat, protože jsem měla v hlavě nějakou jako pocit a představu, jak by to mělo být. To bylo takový neúplně standardní. No a pak jednou jsem se čistila zuby, asi po 2 letech, co jsem to měla fakt v hlavě a přemýšlela. A cvrnklo mě to do nosu a je to Diana Šoltýsová. Původně, nebo jako je to herečka, ale začala režírovat. Mně se její věci moc líbí a přesně pracuje tak jako jinak. A mně se to líbí, jak vůbec to zkoušení, to, jak přemýšlí, tak i ty výsledný pak jako inscenace. Tak to já se teda těším. My jsme vlastně i jako začali, ale zaseklo nás to, tak teďka vyhlížíme, kdy to půjde a to se jako stane a to doufám, že bude fajn. No to držím palce, to je krásná. Děkuju. Probuď se nevěsto, dnes budeš mít svatbu. Je to, no, je to. To byl takový, jo, to byl prostě takový můj, jako, to jsem si potřebovala. A já i mám jako k tomu Španělsku vztah, já miluju ten jazyk, miluju tu hudbu, miluju to, jak je to absolutní, to jak jako, tak i ten Lorca to tam má, to jsou ty prostě, když milujou, tak milujou, to mají vlastně i Romové velmi podobně, takhle, co říkal Mario, tak to je prostě na 100% a pokud je to nenávist, tak taky a tam nic mezi tím, ale to něčím mě to baví tohle jako zkoumat, no, tyhle ty povahy, takže. No strašně držíme palce tady, jako. Děkuju. To, a doufám, že dáš vědět. Jo, to jo, to já zase to pak řeknu do světa, jo. To určitě. A kde by to mělo být vlastně? To se jako proměňuje i v rámci situace, tak asi to, nevím, jestli to mám říkat, uvidíme, kde to, nevím, jasně. Kde to skončí. Máme teďka víc typů, měli jsme rozhodnuto a teď nám do toho přišel další typ, tak uvidíme, pro co se rozhodneme, kde se usídlíme. A po hudební stránce se nějaký plány spřádají? Nespřádají, jako přání tam mám, to už mám dlouho. Ale vůbec nevím, jak na něj, protože já jsem vlastně nikdy neskládala kapelu dohromady. To je právě, mně se to vždycky všechno přihodilo. I vlastně s těma šanzonama, tak to nejsem jenom s Peťou, ještě někdy hráváme se smyčcovým kvartetem, ale já jsem si jenom prostě přála smyčce, tak pak jsem potkala pána, který zastupoval smyčcový kvarteto a dalo se to, já jsem to nikdy jako nevyráběla, nehledala. Takže nevím, jak do toho, ale mě strašně moc baví právě, jako jsem říkala, jako romská hudba, balkánská, španělská, taková jako živá. Mě by bavilo jako takováhle nějaká od podlahy jako kapela. I jako tak vím, co bych tam třeba chtěla za nástroje.
když by byla menší obsada, kdyby byla větší. Ale já nevím, jak se to dělá. Já nevím, jak se skládá kapela. Tak já doufám, že to třeba někde ve vesmíru zase zafunguje a přihodí se to. To by bylo super. Já bych se jako chtěla vyblbnout. Po těch spoustě let s těma šanzonama, kdy ta fáze, nebo prostě přišli v nějaký mojí životní fázi, kde to mělo obrovský smysl a bylo to hodně let mojí terapii, tak tím, jak já jsem se posunula, tak už i vlastně tenhle žánr pomalu cítím, že už tak jako u mě je na ústupu a potřebovala bych teď ten život, no. Divočinu. Jo, přesně. To bychom asi potřebovali všichni v tuhle dobu. No. Nicméně budeme držet palce a pokud se ti taková věc podaří a i kdybychom k tomu nějak mohli přispět, tak to uděláme rádi a budeme se těšit, že třeba zrovna tady na tom pódiu takovouhle věc uslyšíme například v premiéře. To by bylo skvělý, taky doufám. To my ti moc děkujeme. My moc děkujeme za návštěvu, bylo to strašně krásné povídání a držíme palce a těšíme se, až budeš tady nám zpívat. Děkuju. Já se taky těším, děkuju za pozvání, přeju malostranský besedě i vám, ať to ve zdraví, v síle a všechno jako tady ustojíme a já myslím, že ustojíme a těším se na tu radost, až zase budeme moct sdílet všechno, hudbu a společné chvíle. Tak mějte se moc krásně a ještě jednou děkuji za pozvání. Takže sdílet společně a bez sociálních sítí. Jo. A objímat se, objímejte se, je to hrozně zdraví. Souhlas. Dotyky. Jo. Tak děkujeme a my se jdeme objímat. Jo. Mějte se krásně, díky. Poslouchat podcast Malostranské besedění můžete na našem facebookovém kanále, na YouTube, na Soundcloudu a nebo na Spotify. Děkujeme, že posloucháte a zase příští pátek.